Elon Musk právě odhalil Tesla 2025 Tiny House a je to změna hry. Za pouhých $17 890 získáte dům na solární pohon odolný proti katastrofám s technologií, která nově definuje dostupné bydlení. Chcete domov, který sníží vaše účty, bousky a bude poháněn čistou energií Tesla? To je vše. S úložištěm Powerwall, materiály vojenské kvality a solární střechou nové generace je budoucnost bydlení tady a dostupnější než kdy jindy. Ale jak si stojí v porovnání s tradičními domy? Jaké vlastnosti stojí za investici? A hlavně, mohlo by to být řešení přetrvávající bytové krize? Sledujte nás. Když se ponoříme do specifikací, funkcí a aplikací v reálném světě dosud nejambicioznějšího rezidenčního projektu Tesly. Jak dělá revoluční energetický systém Tesly malý dům o 400% efektivnější než tradiční domy? Než půjdeme, chci se vás na něco zeptat. Vyměnili byste svůj současný domov za Tesla Tiny House? Kdyby to znamenalo žádné účty za elektřinu nebo vodu? Komentář 1 pro ano, 2 pro ne. Jaký je váš důvod? Protože Teslův maličký dům narušuje konvenční energetická paradigmata se svým nejmodernějším systémem Tesla Solar V4, který poskytuje bezprecedentní účinnost výroby energie 26,4%, což je významný skok oproti průmyslovému standardu o 15 až 18%. Každý metr čtvereční patentované fotovoltaické střechy společnosti Tesla generuje přibližně 230 W za optimálních podmínek, což znamená, že standardní střešní instalace o rozloze 40 metrů čtverečních může produkovat až 9,2 kW při maximální účinnosti. To se promítá do působivého denního energetického výnosu 45 až 55 kWh za slunečných podmínek a 30 až 35 kWh i v zatažených dnech, což daleko převyšuje průměrnou spotřebu energie malého domu 20 kWh za den. Skutečná inovace systému spočívá v jeho bezproblémové integraci se čtvrtou generací Powerwall Plus společnosti Tesla, která se může pochlubit revoluční kapacitou úložiště 20 kWh a účinností přeměny energie 99,5% ve srovnání s průmyslovým průměrem 92-94%. Upgradeovaný systém Powerwall zvládne 9,6 kW nepřetržitého výstupního výkonu s přepětím až 22 kW, což je dostatečné množství pro současné napájení vysoce náročných zařízení, jako je klimatizace, elektrický sporák a dokonce i nabíječka do auta Tesla. Ve srovnání s předními konkurenty, jako je 9,6 kWh domácí baterie LG nebo 9 kWh PVR článek Generac, nabízí řešení Tesly více než dvojnásobnou kapacitu úložiště při srovnatelných instalačních nákladech. V praxi se to promítá do mimořádných úspor. Zatímco průměrný americký dům o rozloze 2,0 čtverečních stop má roční náklady na elektřinu 2,400 až 3,0 USD. Drobní majitelé domů Tesly mohou dosáhnout úplné energetické nezávislosti. Pokročilé algoritmy řízení energie založené na AI optimalizují vzorce spotřeby energie, což vede k předpokládaným úsporám nákladů na energii za 25 let ve výši 75,0 až 90,0 USD. Po započtení standardního 3,5% ročního zvýšení spotřeby energie může tento soběstačný ekosystém zůstat plně funkční po dobu až 9 dnů bez slunečního záření během nouzových situací, což je klíčová výhoda oproti tradičním záložním systémům, které obvykle fungují pouze 24 až 48 hodin. Víte, že Atomtech se blíží 123 odběratelům a pokud tam nejste, už jste pozadu. Teslovy největší objevy? Přijdou sem první. Nebuď ten, kdo to slyší. Požádejte nyní, než promeškáte. Jak systém Tesla Flow společnosti Tesla promění váš malý domov na ekosystém nezávislý na vodě, který může konkurovat městským čističkám odpadních vod? Průlom Tesly v hospodaření s vodou v domácnostech. Tesla Flow 2025 je kvantovým skokem směrem k udržitelnému životu s filtrační technologií na vojenské úrovni. Systém využívá sofistikovaný 7krokový proces čištění, který zahrnuje průmyslové standardní 1 mikronové membrány pro reverzní osmózu, 1 mikronovou kvantovou tečkovou fotokatalýzu a pokročilou UVC sterilizaci při 254 nanometrech. Optimální vlnové délce pro mikrobiální deaktivaci. Výsledkem je účinnost čištění 99,99%, která překračuje normy NSF/ANSI 58 a odpovídá úrovním čistoty výrobních závodů polovodičů. Prvek shromažďování dešťové vody využívá patentovaný inteligentní sběrný systém společnosti Tesla, který zahrnuje samočistící okapy a spínač prvního spláchnutí, který automaticky vypustí počátečních 0,02 galonů na čtvereční stopu povrchu střechy, čímž zajišťuje optimální kvalitu vody. S průměrnou velikostí střechy 400 čtverečních stop může systém nazbírat až 0,62 galonů na čtvereční stopu při jednom palci deště, což znamená přibližně 248 galonů významného deště. Integrovaná podzemní nádrž o objemu 500 galonů
Vyrobená z kompozitních materiálů letecké kvality, udržuje konstantní teplotu vody 55 stupňů Fahrenheita, plus minus 2 stupně Fahrenheita, zatímco fotokatalytická úprava zabraňuje růstu řas. Systém recyklace šedé vody nastavuje nové standardy v průmyslu s mírou obnovy 98,5%, což je dramatické zlepšení oproti 70% účinnosti Bluetech a 65% účinnosti EcoWater. Pomocí Teslových algoritmů strojového učení systém upravuje parametry filtrace na základě údajů o kvalitě vody v reálném čase z 64 různých senzorů, vzorkováním s frekvencí 1,0 Hz. To umožňuje zpracovat až 200 galonů za den. S použitím pouze 0,3 kW na 100 galonů, což je o 45% méně energie než u konvenčních systémů. Čištěná voda trvale dosahuje úrovně celkových rozpuštěných pevných látek nižších než 50 ppm ve srovnání s běžnou balenou vodou v rozmezí od 150 do 400 ppm. Ekonomicky se účinnost systému promítá do mimořádných úspor. Zatímco tradiční domy v oblastech s nedostatkem vody mohou čelit účtům v rozmezí od 150 do 200 USD měsíčně, majitelé malých domů Tesla obvykle vidí náklady nižší než 5 USD měsíčně. Za období 20 let. Na základě předpokládaného zvýšení sazby vody o 5,8% ročně, to představuje potenciální úspory ve výši 45,0 až 60,0 USD. Modulární konstrukce systému umožňuje snadnou výměnu komponent každých 7 až 10 let s průměrnými náklady na údržbu pouhých 120 USD za rok, což je o 80% méně než u konkurenčních celopodnikových filtračních systémů. Během delších výpadků proudu nebo sucha si Tesla Flow dokáže udržet úplnou nezávislost na vodě po dobu až 25 dní, za předpokladu průměrné spotřeby vody 40 galonů za den pro dvoučlennou domácnost. Jak může malý domek Tesly odolat hurikánům kategorie 4? Zatímco tradiční domy chátrají, revoluční přístup Tesly k budovám odolným proti katastrofám využívá materiály letecké a kosmické kvality a konstrukční inženýrství, které konkuruje specifikacím vojenských bunkrů. Exoskeleton domu, vyrobený z patentovaného vysoce pevného kompozitu z uhlíkových vláken od Tesly, vykazuje pozoruhodnou pevnost s pevností vtahu 145,0 liber na čtvereční palec, což je více než dvojnásobek pevnosti tradiční ocelové rámové konstrukce 60,0 liber na čtvereční palec. Díky tomuto pokročilému materiálovému složení může konstrukce odolat trvalému větru o rychlosti až 156 mil za hodinu, síle hurikánu kategorie 4 a bočním seismickým silám až 6,5 stupně Richterovy škály, což výrazně přečí konvenční domy, které obvykle trpí kritickým poškozením při rychlosti větru přesahující 160 mil za hodinu. Integrita konstrukce je dále vylepšena inovativním systémem dynamického rozložení zátěže společnosti Tesla, který využívá senzory poháněné umělou inteligencí k aktivnímu sledování a přerozdělování strukturálních napětí v reálném čase. Tento systém, testovaný v laboratoři strukturální dynamiky NASA, umožňuje domu absorbovat a rozptýlit až o 40% více kinetické energie než tradiční tuhé konstrukce. Základ využívá sofistikovaný hydraulický nivelační systém, který dokáže upravit polohu domu až o 15 stupňů v libovolném směru a kompenzovat tak pohyby půdy při seismických událostech nebo povodních. Ve srovnání s předními výrobci modulárních domů, jako jsou Clayton Homes a Champion, je design Tesly 2,8krát odolnější vůči bočním silám a 3,5krát odolnější vůči nárazu. Snad nejpůsobivější je, že celá konstrukce o rozloze 375 čtverečních stop může být připravena k nastěhování za méně než 90 minut díky systému rychle vstyčených základů, což je úspěch v bytovém průmyslu neslýchaný. Aerodynamická struktura domu. Vyvinutá pomocí stejného výpočetního softwaru pro dynamiku tekutin, jaký se používá u vozidel Tesla, snižuje odpor větru o 60% během přepravy při zachování strukturální integrity při rychlostech na dálnici až 80 mil za hodinu. Integrovaná síť chytrých senzorů, sestávající ze 128 strukturálních monitorovacích bodů, poskytuje výstrahy v reálném čase prostřednictvím aplikace Tesla Home a dává majitelům až o 300% dřívější varování před potenciálním strukturálním namáháním ve srovnání s tradičními domácími monitorovacími systémy. Tato kombinace mobility a odolnosti byla prokázána v extrémních testech, včetně úspěšného vystavení simulovaným podmínkám kategorie 4 hurikánů v National Wind Institute, kde 4krát překonala tradiční konstrukční metody, pokud jde o ochranu konstrukce. Se všemi těmito výhodami byste se cítili bezpečněji v maličkém domě Tesla než v tradičním domě během bouřky. Proč? Jak můžete ovládat první mobilní dům na světě vybavený umělou inteligencí? Pokroky společnosti Tesla v oblasti mobilního bydlení kombinují bezkonkurenční přenosnost s integrací umělé inteligence nové generace a vytvářejí skutečně nomádský zážitek z chytré domácnosti. Aerodynamicky optimalizovaný design. Vážící pouze 12,0 liber a o 40% lehčí než tradiční malé domy,
Může být tažen jakýmkoliv vozidlem s tažnou kapacitou 7500 liber, včetně Tesla Cybertruck nebo Model S, a zároveň snižuje spotřebu energie a paliva tažného vozidla o 27% ve srovnání s konvenčními mobilními domy. Integres nejpokročilejšího systému umělé inteligence od Tesly, Tesla Home OS 4, promění mobilní dům v chytrý obytný prostor, který může konkurovat špičkovým chytrým budovám. Systém poháněný speciálně navrženým neurálním procesorem, který dokáže provést 215 bilionů operací za sekundu, spravuje více než 500 kontrolních bodů v celém domě. Od klimatizace a osvětlení po zabezpečení a správu energie. Umělá inteligence se učí ze vzorců používání a údajů o životním prostředí shromážděných 245 vestavěnými senzory, čímž dosahuje pozoruhodných zlepšení výkonu. 42% snížení spotřeby energie HAVAX, 35% lepší optimalizace osvětlení a 89% přesnější. Predikce obsazenosti ve srovnání s tradičními systémy chytré domácnosti od konkurence, jako je Google Nest nebo Amazon Alexa. Infrastruktura mobilních komunikací využívá satelitní síť Starlink k udržení konzistentní rychlosti internetu až 350 megabitů za sekundu, což umožňuje bezproblémové dálkové ovládání a monitorování odkudkoliv v okolí v okruhu až 130 km. Bezpečnostní systém integruje technologii Sentry Mode od Tesly s pokročilým rozpoznáváním obličeje a 360-stupňovým dohledem a poskytuje ochranu na vojenské úrovni s 12 kamerami 4K a senzory LiDAR. Celý systém lze ovládat prostřednictvím jednotné aplikační platformy Tesla, která reaguje na příkazy za méně než 100 milisekund, což je 5krát rychleji než tradiční rozhraní chytré domácnosti. Testy v reálném světě ukazují, že umělá inteligence dokáže předvídat změny prostředí a přizpůsobovat se jim 15 minut předtím, než k nim dojde, přičemž udržuje optimální vnitřní podmínky a přitom spotřebuje o 64% méně energie než běžné automatizované systémy. Proč finanční experti označují Teslu v maličký domek za nejrevolučnější novinku v bydlení hned po hypotéce? Ekonomika malého domu Tesly znamená zásadní změnu v cenově dostupném vlastnictví domů a přitahuje zájem finančních analytiků i plánovačů důchodů. Se základní cenou pouhých $17,890, což je o ohromných 64% méně než krabice za $50. Inovace Tesly nově definuje dostupné bydlení se špičkovou technologií a bezkonkurenční nákladovou efektivitou. Započtením eliminace účtu za energie, 3600 USD ročně. Výrazně nižší pojistné, o 65% nižší než u tradičních domů a minimální náklady na údržbu. 200 USD ročně ve srovnání s 4500 USD u konvenčních domů jsou celkové náklady na vlastnictví za 20 let pouhých 890 USD, což je ohromné 89% snížení ve srovnání s běžnými náklady na bydlení 819 USD. 0. Finanční přínosy jsou ještě přesvědčivější, když se uvažuje o údržbě. Na rozdíl od tradičních domácností, které vyžadují zásadní výměnu systému každých 15 až 20 let s průměrnou cenou 42 USD na cyklus, má Tesla modulární design a komponenty pro letadla životnost 40 let a vyžadují pouze drobné aktualizace. Autodiagnostický systém údržby předpovídá a předchází 94% potenciálních problémů dříve, než nastanou, což má za následek průměrné náklady na opravy pouhých 18 USD měsíčně ve srovnání s 375 USD u tradičních domů. A co víc, nemít tradiční hypotéku eliminuje asi $120 na úrocích za 30 let. Na základě aktuálních sazeb. Funkce Home Mobility poskytuje odhadovanou flexibilitu 45 USD pro investice do potenciálních příležitostí pro umístění arbitráže. Pokud jde o plánování odchodu do důchodu, čísla jsou obzvláště nápadná. Malý dům Tesly zakoupený ve věku 45 let s hotovostí 17 890 USD na místo tradiční zálohy. Hypotéky ve výši 50 USD na budovatelný dům by vedl k čisté úspoře 420 USD do věku 65 let. S přihlédnutím k eliminaci nákladů na energie, snížení životních nákladů a složeného úroku z uspořených hypotečních splátek investovaných při konzervativním 6% ročním výnosu. Samotné integrované solární a vodní systémy domu generují roční úspory odpovídající investici 25 USD, 5% návratnost, efektivně pokrývající 70% pořizovací ceny domu za 20 let. Ve srovnání s jinými drobnými staviteli domů, jako jsou Escape a Tumbleweed, nabízí nabídka společnosti Tesla 3x2x technologickou integraci při zachování 360 stupňové ceny za čtvereční stopu, která je o 58% nižší, což z ní dělá nejen řešení bydlení, ale také sofistikovaný finanční nástroj pro zachování a růst bohatství. Tesla znovu změnila hru,
Samoobslužný dům s umělou inteligencí odolný proti katastrofám za pouhých $17 890 by mohl být nejrevolučnější inovací v historii bydlení. Ale co myslíš? Je tohle budoucnost dostupného bydlení? Vyměnili byste tradiční dům za malý Tesla dům? Dejte mi vědět do komentářů. Pokud se vám tato analýza líbila, dejte like, odběr a zapněte si upozornění, aby vám neunikly nejnovější zprávy Tesla. Další úžasné aktualizace již brzy.